Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího pokračování našeho cyklu Na cestách. Dneska se naposledy vypravíme na dálný ruský severovýchod na poloostrov Kamčatka. Kamčatce se přezdívá poloostrov ohně a ledu. Na Kamčatce se totiž snoubí vysoké, mnohdy i 4000 vrcholky pokrytý ledovci se sobečnou činností. Většina hor jsou stále aktivní sopky. Na východní části Kamčatky je 28 a v tom centrálním hřebení jedna činná sopka. Cílem naší expedice, kdy jsme na Kamčatce strávili 3 měsíce v létě roku 2009, bylo vylézt na vrcholky co nejvíce sopek z těch 29 činných. Nakonec se nám podařilo zdolat vrcholy 18 z nich. Na jednu sopku Avačinskou přímo nad hlavním městem Petropavlovska jsme se vydali dokonce dvakrát, protože poprvé nám nepřálo počasí a neviděli jsme více než na 3 metry. Na Kamčatce opravdu velmi často prší, časté jsou mlhy a v zimě je velké sněžení. Na některých místech napadne v zimě i 17 metrů sněhu. Kamčatku si můžeme představit jako české středohoří s tím, že ty vrcholky jsou o 2-3 km vyšší a není tam absolutně žádná civilizace. Ta civilizace se omezuje na hlavní město Petropavlovsk a druhé město Jelizovo, které je asi 50 km vedle. Na přistávací plochu v Jelizovu jsme také přiletěli. Na Kamčatku se létá z Moskvy nebo z Petrohradu a ten moskevský led je přímý. My jsme na Kamčatce cestovali ve čtyřech lidech. Během prvního měsíce to byl můj táta, se kterým jsem si splnili svůj dlouholetý sen, a průvodce a kamaráda na cestách nám dělal Vladimír Kovbus. Je to rodák z Ukrajiny, který ovšem 20 let žil na Kamčatce. My jsme v každém tom měsíčním oddílu naší výpravy strávili přibližně 3 týdny v terénu. Všechno jsme si nesli sebou na zádech, žádné nosiče jsme neměli, to se také na Kamčatce nedělá. A problém nebyl ani s vodou, protože ta je všudy přítomná, ať už ve formě sněhu, ledu nebo tekuté vody v říčkách a potučcích. Tam, kde se ještě nedostala civilizace a žádné osídlení, tak ta příroda je opravdu panensky čistá. Občas jsme si museli dávat pozor na hodně minerály nasycené nebo dokonce jedovaté prameny, ale ty již znal Vladimír, takže nám dokázal poradit, co pít můžeme a co nemůžeme. S jídlem také nebyl problém. My jsme se na cestu vybavili buď to chalvou, různými oříšky a kaviárem z lososu a také sušeným lososím masem, které je velmi výživné a poměrně skladné, hodně dlouho vydrží. Velmi často jsme se také živili tím, co nám dala sama příroda. Byly to semínka borovic, borůvky a hlavně v září na jihu Kamčatky obrovská kvanta hřibů. Během prvního měsíce jsme se pohybovali poměrně nedaleko toho hlavního města. Vylezli jsme na sopku Avačinská a její větší sestru Koryakská. Ta Koryakská je neustále živá z fumaroli, která není přímo na vrcholku, ale několik set metrů níže. Neustále stoupá někdy bílý, někdy černý oblak páry a kouře. Když jsme vylezli na vrcholky tady těchto dvou sopek, tak jsme se vydali směrem na sever do takové nádherné nížiny, roviny na Líčevo, kde jsou četné horké prameny a je to takový šťavnatý zelený les. Zejména v tom červenci nám tam ale dělali problém komáři a všude přítomné muchničky. Těch tam jsou opravdová množství a neomezují se bohužel jenom na ty nižší polohy, ale často i ve výšce třeba 2000 metrů, dokonce i na sněžných polích, kterých tam v průběhu vrcholného leta bylo pořád hodně, tak ti komáři se vyskytovali i tam. V Nalíčevu jsme strávili několik krásných dní a potom se vydali ještě směrem na sever na další dvě sopky, Dzenzur a Županovská. Ty jsou poměrně málo navštěvované, protože jsou opravdu v neprostupné krajině. Na Kamčatce je obtížné vydat se na ty vrcholky sopek z toho důvodu, že tím jejich původem, sopečným původem, tam neexistují žádné hřebeny. Takže člověk musí vylézt na vrchol sopky a potom se vydat opravdu několik set, mnohdy několik kilometrů níže do té absolutní nížiny, roviny a až potom vylézt na další horu. Na tu nejvyšší horu Klučevská, která dosahuje výšky 4750 metrů, nebo výše, nebo méně, podle toho, jak zrovna soptí, jak ten její kůžel narůstá nebo klesá, tak na tu sopku se jde z výšky 900 metrů. Takže to převýšení je obrovské, můžeme to přirovnat třeba k Himalájům nebo k těm nejvyšším pohořím světa. Horolezení po Kamčatce není nikterak složité, většina těch sopek je dobře přístupných, ten jejich tvar je typicky kuželovitý, jsou to většinou stratovulkány, což znamená, že v tom jejich historickém vývoji se tam střídaly výlevy lávy a výbuchy toho pyroklastického materiálu, ať už to byla
pemza, štěrk nebo sopečný popel. Nahoru se jde ale velmi složitě, zejména na ty stále činné sopky. Ta vrstva popela a ostrého štěrku je někdy velmi hluboká. Jeden krok nahoru znamená často dva kroky dolů, že to celé sjede. I když ta převýšení, která nás tam na Kamčatce čekala, jsou opravdu enormní, často je to třeba kilometr, někdy i dva kilometry za den, tak tím, že je to všechno v nižších polohách, tam výšková nemoc nehrozí. Případně by někteří lidé mohli mít problémy na té nejvyšší hoře Klučevskaja, těmeř těch 5000 metrů, nebo na sesterské sopce Kameň, což už je vyhaslá sopka, ale o to více strmější a méně přístupná, na kterou jsme se nedostali, tak tam už je méně kyslíku, navíc ten kyslík je zředěn těmi sopečnými výpary z těch fumarol. Takže i nám se tam trošku točila hlava. My jsme předtím dva dny strávili právě v sedle mezi tím Kameněm a Klučevskou ve výšce více než 3000 metrů. Takže jsme si na to poměrně zvykli. Ta samotná Klučevská, na kterou jsme se potom podívali v té srpnové části, nás překvapila tím, jak často mění svůj vzhled. Opravdu jednou to byl černý sopečný kůžel, nepokrytý žádným sněhem, o den později to byla krásná bílá homole. A když jsme se dva dny po našem úspěšném výstupu probudili na jejím úpatí, a já jsem šel večer, chtěl jsem fotit hvězdy, tak co nevidím, vrchol Kamčatky byl rudý a stříkala tam láva. Samotná Klučevská ale nebyla až tak náročný vrcholem, bylo to sice velké převýšení a nepříjemný výstup nahoru, ale nehrozilo tam žádné nebezpečí. To nebezpečí jsme si odbyli asi o 4 dny později, když jsme se z Klučevské vydali směrem na západ a chtěli jsme vylézt na vrcholek sopky Uškovský. Ta Uškovská vypadá velmi nenáročně, je to taková rozléhlá hora, která je pokryta ledovcem a její vrcholek je také stále aktivní, je tam nějaký snad maličký kráter nebo malá fumarola. Zatímco když jsme stoupali k vrcholu, tak bylo jasné počasí, opravdu ideálnější už to nemohlo být, tak jakmile jsme vstoupili na ten zasněžený ledovec, tak přišla z druhé strany hory vichřice, oblaka, mračna a velká chumelenice. My jsme ještě přesto během asi jedné hodiny vystoupili až na ten samotný vrcholek a potom jsme se chtěli už jinou cestou zase vydat dolů, protože v té výšce téměř 4000 metrů se nedalo spát, opravdu tam byl všude jenom led a sníh. Tak jsme v té mlze, kde jsme neviděli na více než 5 metrů, se vydali jedním směrem. V té absolutní mlze jsme se ztráceli a orientace nám byla opravdu složitá. Nakonec jsme zvolili možnost, že to sestoupíme takovým nebezpečným úsekem, zledovatelým úsekem dolů. Byli jsme přivázáni na laně, ale když jsem viděl ten sráz dolů a uvědomil jsem si, že kdyby jeden z nás spadnul, tak strhne všechny ostatní, tak jsem řekl, že tudy určitě nepůjdeme a že jediná možnost je najít nocleh někde na té rozlehlé vrcholové části hory. O pár metrů dál jsem zapadnul až téměř po krok do ledovce ve trhliny. Naštěstí jsem se zachytnul, měl jsem mačky a chlapi mě vytáhli, ale od té chvíle jsme si dávali velký pozor, kam šlapeme. Možná naše životy nebo aspoň omrzliny nám zachránila taková malá část na té hoře, kde bylo kamení. Takže my jsme řekli, tady ten stan zkrátka musíme postavit. To byla nejkrušnější noc v životě nás všech do té doby. No a když jsme se probudili v prvních paprstích slunce, tak se nám otevřel naprosto unikátní, fascinující výhled. Byli jsme více než 3000 metrů vysoko, naproti byla zasněžená Klučevská, další sopky, nebe bylo jako bez mráčku. Zatímco v případě dobrého počasí se na Kamčatce orientovalo velmi dobře, v mlze bylo složité, takže my jsme na nic nečekali, velmi rychle jsme se zbalili a vydali jsme se potom ledovci směrem dolů. Ta cesta ubíhala dobře, dávali jsme si pozor na ty ledovcové trhliny, ale bohužel asi 100 výškových metrů předtím, než jsme měli dosáhnout na takové poměrně už rovné dno té oblasti, tak se opět zatáhlo a přišla velká mlha. My jsme v té době byli na zledovatelém čele ledovce, který byl pokrytý stružkami ledové vody a sobečným prachem a takovým štěrkem. A do toho přišla mlha. Takže my jsme tam začali jakoby zády v mačkách slezat dolů. Někteří z nás tu a tam uklouzli. Jeden z nás se tam sunul možná dobrých 30 nebo 40 metrů dolů. Naštěstí měl helmu a jenom tak trošičku si zvrtnul kotník, ale nebylo to nic zásadního. My, kteří jsme zůstali nahoře, tak jsme mu vlastně záviděli, že těch 40 metrů sjel, protože se nemusel trápit a už to měl podstatně níže. Ze severu Kamčatky, z maličkého městečka Kluči, kam jsme po třech týdnech náročného treku dorazili, jsme se po šotolinové cestě vydali opět směrem na jih. Čekal nás tam náš místní kamarád, známý Volodia,
Nikonov a ten nás bezpečně odvezl několik set kilometrů zpátky do hlavního města. Tam jsme několik dní odpočívali, nabírali síly na poslední zářivou etapu naší expedice, na kterou jsem se těšil úplně nejvíce. Ta totiž vedla velmi málo probádanou oblastí Kamčatky. Ze samotného jižního cípku jsme se chtěli asi po 300 kilometrech vrátit až do civilizace pod sopku Mutnovská. A právě na tuto část se jako biolog těšil nejvíce, protože je známa tím, že medvěd je opravdu na každém kroku. Na samotný jižní cípek Kamčatky, kam jsme se potřebovali dostat, k ústí řeky Uzernaja do Ochotského moře, nevede žádná silnice. Snad jenom v zimě, když je půda a některé říčky zamrzlé, tak vede podél západního pobřeží Kamčatky jakási cesta až na jih. Z Jelizova jsme se přesunuli až na jižní cípek do toho městečka Uzernaja. Odtamtud jsme se podél řeky dostali k krásnému jezeru Kurilské. To je sopečného původu, vyplňuje velkou kalderu a po Bajkalu je to druhé nejhlubší jezero v Rusku. To jezero je známé především krásnou polohou, je sevřenou mezi několika činnými sopkami, na severu je to sopka Ilínská a také tím, kolik je tam medvědů. Její břehy se opravdu hemží hnědými medvědy, někteří z nich tam žijí celoročně, někteří se tam stahují jenom v období tahu lososů. Poměrně přímo na sever jsme se vydali zpět do civilizace, bylo to ale téměř 300 km neprostupným terénem. Pro Kamčatku je typický porost takzvaného stlaníku. Stlaník je neprostupná změť, ať už to jsou zakrslé olše, nebo jeřabiny, anebo borovice. Neustále se musí něco překračovat, podlézat. No a s 40-kilovým obrovským batohem na zádech to není žádná sranda. Když jsme se pohybovali v těch opravdu nejzarostlejších oblastech, tak to tempo našeho pohybu třeba bylo 800 metrů nebo kilometr za 2 hodiny. Ten terén byl také sám o sobě náročný, protože to bylo v oblasti, kde bylo mnoho takových hodně hluboce zařízlých údolí malých potůčků. Takže neustále 200 metrů nahoru, maličká rovinka, 200 metrů dolů. No a všude ten stlaník. Samozřejmě žádné můstky ani brody přes ty řeky nejsou, takže ten pohyb na jihu Kamčatky předpokládá neustále brodění, po kolena, někdy po pás v ledové vodě. Často jsme to potom řešili tím, že jsme šli boso, pokud to dno nebylo nijak kamenité, protože aspoň trošku jsme ty boty chtěli šetřit. Nicméně opravdu 3 týdny v kuse jsme byli mokro v botech. Dalo se to ale vydržet a my jsme pak do civilizace dorazili šťastní, že jsme viděli místa, na kterých je opravdu jenom pár turistů ročně. My jsme tam během našeho putování nepotkali vůbec nikoho, až u teplých pramenů pod řekou Chodutka jsme potkali několik místních, jeden tam má dokonce velký satelit, chytá tam internet a Skype, takže taková první zmínka civilizace. Turistický ruch na Kamčatce je stále minimální, ale jako v jiných částech světa rok od roku roste. Takže vám doporučuji, že pokud se na Kamčatku chcete podívat, tak neváhejte. Země má opravdu hodně co nabídnout, ať už po přírodní nebo té lidské stránce, jak jsme se přesvědčili při povídání s Pavlem v minulých dílech. Milí diváci, v minulých měsících jsme se společně podívali na několik zajímavých míst po celé zeměkouli. Teď se ale s vámi na rok loučím, protože odjíždím do Afriky a vrátím si až v příštím podzimu. Věřím a doufám, že se vám má povídání líbila a snad někdy v budoucnu zase naschledanou. Děkuji.